Profese, u které donedávna platilo, že ji vykonávají jen lidé z okraje společnosti. Jenže doba jde dál a tohle už u práce pohřebáka rozhodně neplatí. Přesto i dnes mnozí lidé nad funebráky ohrnují nos. Náš reportér Martin Hlaváček si na vlastní kůži vyzkoušel být na den pohřebákem. Při přímém kontaktu s neboštíkem zjistil, že jde o práci jen pro hodně otrlé. A někdo ji zkrátka dělat musí. Právě těmito dveřmi vchází pozůstalí do pohřební služby, aby tu domluvili poslední cestu svého blízkého, zesnulého. Rozhodl jste se strávit dnešní den v pohřební službě a teď tady na vás čeká veškerá příprava. Máme tu zesnulého, kterého jsme přivezli z nemocnice. Jen vyndat rakev i s tělem z pohřebního vozu je skutečná dřina, obzvlášť, když zesnulý váží přes 100 kilo. Jseš připraven? No, tak zatím jo. Tak pojď, jdeme na to. Každé tělo zesnulého se nejprve musí omýt ještě předtím, než se bude oblékat a připravovat do rakve. A můžeš začít mít vlastně hlavu tak. Prvních pár vteřin váhání, než jsem se odhodlal dotknout neboštíka, mi přišlo jako věčnost a upřímně řečeno, kontakt se zesnulým tělem není opravdu žádný med. Své o tom ví i majitel pohřební služby. To na začátku úplně pro mě nejpřirozenější rozhodně nebylo. Prostě zvykal jsem si na to prostředí, musel jsem si na to zvyknout, ale on si člověk opravdu zvykne na všechno. I když na jednu věc si ani otrlý pohřebák nikdy nezvykne, a to když. Jde o mladého člověka, o miminko, kdy opravdu si člověk uvědomí, že ten život, který začal, skončil právě ještě dřív, než pořádně začal a mohl pokračovat. Takže to jsou asi opravdu ty nejhorší okamžiky. Pan Martin tvrdí, že by si člověk měl život prožít, protože nikdy nemůžete vědět, kdy právě ten váš vyhasne. Po osušení těla jsem doufal, že to nejhorší už je za mnou, jenže jsem se hrubě mýlil. A zase nohy co nejvíce zvednou a přetáhnou přes zadek. Oblékání bezvládného těla je mnohem náročnější, a to hlavně fyzicky. A po dvou hodinách usilovné práce je tělo neboštíka připravené na svoji poslední cestu. Pro televizi Barrandov, Martin Hlaváček.